Čau, tady Sára a my jsme na posledním Oktagonu 30 v roce 2021. Hala se pomalu začíná plnit, jsme v brněnské pevnosti a my ti ukážeme, jak celý večer vypadal. Tak se těš! Jubilejní Oktagon v cirkusovém duchu to během příprav opět neměl easy. Velkolepý event se z pražské O2 arény musel přesunout do Brna a výrazně se změnila i hlavní karta. Překopat taktiku musel třeba Matěj Peňáz, který po celou dobu trénoval na Čepa. Matuši, moc gratuluju, jak ses cítil při tom fajtu? Já všechno dobrý, mentálně připravený díky Radkovi Ševčíkovi a díky celému mému týmu Suprově. Všechno zapadlo, jak mělo, cítil jsem se dobře. Při zápase mi teda nějaké věci nechodily, ale to je prostě proces, který se bude neustále zlepšovat a zlepšovat. Na to jsem se tě chtěla zeptat, že ty už si to říkal dole, že ti tam úplně něco nevyšlo, tak co si třeba podle tebe mohlo udělat líp? Víc ho mlátit. Já nebudu prozrazovat, budou tady určitě další kluci, se kterýma zablbnu, tak ať se nechají překvapit. Když budeš mít další fight, vyzveš někoho o titul? O titul můžu vyzvat jenom jednoho a to vyzývat nechci, protože je to můj kámoš, ale chci se k tomu titulu přiblížit a doufám, že on už tam tou dobou nebude, bude v UFC. A teďkon jste Matej Kertéš, který by mě k tomu titulu mohl dostat. Roberte, jak jsi se cítil před dnešním fightem? Dobre som sa cítil, trošku nervózny ako vždy, ale to k tomu patrí a cítil som sa dobre. Takže predtým, než ideš na fight, tak seš nervózny? Seš nervózny vždycky, kdež? Áno, prirodzene, lebo ide o nejakú vec, na ktorej mi záleží a to telo sa pripravuje na boj, takže prirodzene, že nejaká taká tá zdravá nervozita tam je. Ty si čerstvý tatínek, cítiš nejakú zmenu v tom, že seš třeba méně soustředěnej, nebo tvoje příprava je třeba tím nějak ovlivněná? Ne, to isté. Máš něco, čím bys chtěl třeba motivovat lidi, protože mně přijde, že tenhle rok nebyl úplně úspěšný, tak je něco, čím by se motivoval? Tak motivoval by som ich tým, že vždy sú horšie a lepšie chvíle a keď bol tento rok zlý, tak samozrejme pre každého, ale treba aj v ňom na niečo pozitívne, všetko zlé nás niečo naučí, treba si z toho zobrať, každý musí nad tým popremýšľať, čo mu to vzalo, čo mu to dalo a vyťažiť z toho maximum, takže to by som ja odkázal. Dneska jsi byl vlastně favoritem sázkařů. Je to pro tebe nějaký tlak, nebo to s tebou nic nedělá? No je to asi větší tlak než vždycky. Já jsem zvyklý být v roli toho outsidera. No, dneska jsem byl favorit papírově. No ale stejně MMA ukázalo, že to je úplně jedno, kdo je favorit a dopadlo to takhle. Promiň, mělo na tebe nějaký vliv to, že jsi vlastně dneska pracoval, ty jsi to měl docela na knop, takže kdyby se něco stalo, že to možná nestihneš, tak má to, působilo to na tebe dneska nějak? No tak, já nevím, jako, že bych se tím chtěl vymlouvat vůbec. Jasné, že jsem v práci byl celý den, ale s tím jsem do toho šel a... No a vlastně minulé, že jo, v prosinci to bylo rychlý KOčko, dneska to taky bylo rychlý, ale jak ses tam cítil a co se tam stalo? Před zápasem jsem se cítil úplně stejně jak minule s Narmem, prostě úplně skvělé uvolnění. Ale minule, když jsem byl s Narmem, tak jsem se cítil dobře i v zápase, v průběhu zápasu. A tady v tomhle zápase jsem to cítil špatně. Nevím, proč to tak bylo, co jsem udělal špatně, ale necítil jsem to. Prostě mi to nesedlo, tak jsem dostal po rypáku zaslouženě.
jsme to řešili v tom rozhovoru, to je tak hrozně hezký. Viděl jsi dneska aspoň takhle kousíček? Dneska jsi totiž měl delší ten zápas, tak jestli jsi něco chytil. Marii jsem neviděl, ale 100% jsem cítil energii. Ona je taková moje energie, takže to já vždycky vnímám. A jak jsi se cítil celkově v tom fightu? Nebyl jsem úplně ve flow, v jaký jsem chtěl být. Byl jsem trošku víc tuhlej, že moc jsem na to tlačil, chtěl jsem ho knockoutovat a neuvolnil jsem se. Přesně to, co jsem si říkal, že udělám, že budu dneska hodně uvolněný, tak se stál opak, byl jsem hodně stuhlej a hodně jsem na to tlačil. Ale zase jsem věděl jsem, že to zvládnu, celou dobu jsem si věřil, říkám, dobrý, možná ho neknockoutuju, že byl tvrdý, ale věděl jsem, že ho prostě přeboxu a přechytračím a že budu lepší. Ty jsi poprvé se trošku tam pohřál v té kleci. Vyhovuje ti tam být trošku díl, nebo spíš bys radši chtěl mít to, co máš prostě rychle, efektivně? Já radši ty easy money, takže vždycky je rychlovka pro mě lepší, ale z toho zase člověk načerpá víc. Podívám se na ten zápas, uvidím, kde jsem dělal chyby, co jsem mohl dělat jinak. Takže budu se mít zase z čeho učit. Takže. A prosím tě, poslední otázka. Ty jsi říkal už dole Ondřejovi, že ty jsi si v průběhu toho fightu, kdy jsi dostal tu obrovskou ránu, uvědomil, že musíš jinak. To je vůbec reálný v tomhle adrenalinu. Si to uvědomil? No právě, že už jsem byl v takovém tom rauši, jakože ten adrenalin už byl sokou, jsem do něj chtěl šlapat, říkal jsem si dám knockout. A jak jsem dostal tu bombu, tak jsem zjistil, že to nebude prostě jen tak, že do něj budu šlapat. Zase jsem si uvědomil, že musím myslet i na obranu a že to musím načasovat, že už jsem, chtěl jsem si dát trošku bitku, ale po tom úderu jsem si řekl, že ne, no. Moc děkuju a moc gratuluju. Skvělý výkon, ale mi praskly nervy, jsou úplně z toho pocena. Děkuju. Patrko, jak jsi se cítila v tom zápase? To bylo teda hodně rychlovka, nevím, jestli jsi se stihla nějak cítit dobře nebo ne. Já jsem původně myslela, že chvíli budu vyhodnocovat situaci, ale usoudila jsem, že chci začátku jen kopat a třetí kop jsem zkusila chytit a už to šlo samo. Cítila jsi se i před zápasem dobře? Šla jsi do toho, že jsi ta vítězka? Jo, já do toho jdu vždycky takhle a cítila jsem, že mám prostě nejvíc naučeno, co jsem kdy měla, nejlepší formu a cítila jsem dravost, tak to vyšlo. Máš třeba nějaký sen, tak jako asi většina fighterů, nechci to úplně házet do jedné kopy, ale láká tě UFC? Mě to vlastně můj cíl, no. Je to tvůj cíl? A za jak dlouho by ses tam viděla? Co nejdřív, doufám. Další backstage je za náma. Dolů do komentářů mi dej vědět, jaký fight tě bavil nejvíc. A určitě nezapomeň se přihlásit k odběru našeho kanálu, protože takovýhle backstage a mnohem víc videí tě budeme přinášet pravidelně. Tak se mě hezky.